Bloknul ty vole Kronos do píči, kurva, mrtko. A sorry. Ty krávo vole, já jsem úplně, teď jsem vystresovaný. Já stojím celou dobu ty vole a já prej bloknu vole. Tak do mě nenarážej vole. Bacha, běží, běží, běží už. Běží. Hej. Vůbec se... Pájs. Kámo, týpek mě zabil přes zeď. Týpek mě na tom longu zabil přes zeď. Pájs vole, ani nevidíš, co oni tam ještě nejsou, jsou mrtví, kámo. Jdu na long, buď to.